V minulém videu jsme si ukázali, jak pracovat s aplikací Microsoft Whiteboard ve Windows s tou klasickou aplikací. Pokud ty tabule vytvoříte, tak úplně stejně se můžete k těm tabulím dostat, když se přihlásíte do online prostředí Office 365 do svého školního účtu. Když se přihlásíte do svého Office 365, tak tady máte na své domovské obrazovce ikonu Whiteboard. Pokud ji tam nemáte, je potřeba poprosit svého ajťáka, aby vám tu aplikaci na doméně zapnul. Je to velice jednoduché a ukážu to v dalším videu. Tak, je ještě taky možné, že ji tady nemáte proto, že třeba není jenom vidět. Jo? Takže kliknete si tady na všechny aplikace a tady Whiteboard najdete. No a tady vidíte tu naši tabuli, kterou jsme si vytvořili v té předchozí aplikaci ve Windows. A můžete s tou tabulí úplně stejně pracovat. Můžete k ní zase přizvat třeba studenty. Možná jste si všimli, že těch možností tady není tolik jako v té klasické aplikaci. No, ale i tak je to docela dobře použitelné a pomocí ikony sdílet můžete přizvat studenty nebo třeba kolegy, se kterými budete spolupracovat. Důležité je, že se vám tyhle tabule synchronizují s Microsoft účtu, takže se k ním dostanete i z té vaší nainstalované aplikace ve Windows.